shall we begin? Let's suppose that you were able every night to dream any dream you wanted to dream. And that you could have the power within one night to dream 75 years of time. And you would naturally, as you began on this adventure of dreams, fulfill all your wishes. But now let's have a surprise. Let's have a dream which isn't under control. And then you would get more and more adventurous. And you would make further and further out gambles as to what you would dream. And finally, you would dream where you are now. Firemní večírek nebo svatba bez hudby, to nejde. A co ozvláštnit vaši akci videodiskotékou? Zkuste to, jsme tady pro vás. Kontaktujte nás pro nabídku na míru. To jsme my. MyProduction.cz. Svět Formule CZ. Internetové zpravodajství o Formuli 1 a Formuli E. Barca is not just a fashion. Dámy a pánové, vítejte u televizních obrazovek TTR TV. Je neděle večer a to je samozřejmě závodní den na TTR. Od mikrofonu vás zdraví CCR Cabaraj a spolu se mnou je tady také TTR Lildog. Dobrý podvečer, Caby, zdravím tě, zdravím všechny diváky TTR Online Championships.
Doufám, že dneska uvidíme výborný závod tady na okruhu Amerik, ale samozřejmě nějaký uvedení okruhu Caby nechám na tobě. Určitě, my se na okruh Circuit of the Americas podíváme samozřejmě podrobněji, nicméně... Tak přátelé, my se omlouváme, menší technické problémy, ale hned to snad vyřešíme. Jde nám zvuk do streamu od Cabyho Twitche. Dámy a pánové, takže ještě jednou bych vás tady takhle přivítal při sledování kategorie F1 Rookies. Máme tady na pořadu dne 19. závod šampionátu, takže se blížíme do samého konce ročníku 2020, do celkově 5. sezóny, kterou vlastně pořádáme. Na pořadu dne je samozřejmě trať v Austinu v Texasu, Circuit of the Americas, jak se říká po angličtině. Já si myslím, že Caby už mohl být připravený, ten vám řekne něco k samotnému okruhu, nějaký detaily, takže Caby, pojď do nás. Tak, ještě chvíličku mi to tady potrvá, potřebuji, aby si to ještě chvíličku vzal, já tady musím úplně restartovat Twitch, tady mi v tuhleto chvíli úplně zamrznul, takže možná, že ani nemáte obrázek do toho, takže vydržte ještě minutku, než to zase zprovozním. No, my tady sledujeme teďka Chefidu na McLarenu, no nacházíme se, dámy a pánové, v závěrečné části kvalifikace, uvidíme, kdo se tady popere o pole position, samozřejmě mezi favority patří určitě jednoznačně Niky. Uvidíme, jestli tam třeba TTR Raket, jestli tam Tondis, někdo z těchto kluků, jestli tam bude schopnej zasáhnout. Jinak samozřejmě takhle rovnou z začátku bych vás 100% požádal o to, abyste nás sledovali na našich sociálních sítích, což je tady Facebook TTR Online Championships. Tady zdravíme samozřejmě všechny diváky, kteří nás dneska sledujou. Taky zdravíme všechny diváky na YouTube TTR TV, kde na nás taky můžete koukat živě, a v neposlední řadě samozřejmě zmíním náš Instagram TTR TV, kam nám hoďte taky určitě follow, ať jste pořádně v obraze, co se TTR Online Championships týká. Samozřejmě taky připravujeme už teď na další sezónu nějaké novinky, abyste samozřejmě, nebo aby my jsme to zase o něco zlepšili a vy, abyste měli zase o něco lepší zážitek, ale to hodně předbíhám. Rád bych něco nakous, ale mám to zakázaný samozřejmě, takže nemůžeme o ničem ještě mluvit, ale myslím si, že nás zase příští rok čeká o nějaký kus zlepšení, co se týče studia, co se týče vysílání, takže to už se budete muset ale nechat překvapit samozřejmě, novinky vám oznámíme ještě o něco později, jelikož se tato sezona ještě ani nedojela. Dámy a pánové, Caby, jak seš na tom? Tak zvukové obrazové už mělo mít všechno v pořádku, jenom poprosím poslední potvrzení do režie. Já bych se chtěl určitě věnovat ještě Q1, která měla velice zajímavý průběh. Na začátku kvalifikace té první části byl poměrně silný déšť, nebo byl déšť, jezdci měli ještě intermediate pneumatiky, ale v závěru kvalifikace už bylo sucho, takže jezdci na poslední chvíli přezovali pneumatiky a snažili se zajet nejrychlejší kola. A řekl bych, že pár favoritů, takových kandidátů na tu poslední část kvalifikace se nedostalo právě do další části. Vypadly jezdci jako Fochus, Tondy, Ravnlow, Skříža, takže Ekovy klepy se nedostal dále. Takže Tondis dokonce ten měl na poslední chvíli invalidated lap, toho jsme čekali určitě jako jasného kandidáta na postup, ale bohužel se do další části nepodíval, proto ho vlastně tady nemáme ani v té 15 jezdů v druhé části kvalifikace, kde samozřejmě už sledujeme další borce, kteří asi jsou kandidáti na sestup. V tuto chvíli na 11. místě je to Rudy, CZE, TT Rakit, nám určitě ještě poskočí, Chefira, Jaguars Games. No těžko teďka říci, kdo bude mít toho peška a nedostane se dál, protože tady opravdu ty jezdci v Rookies jsou hodně vyrovnaní a rozhodují tam opravdu desetinky, setinky, takže pojďme to sledovat. Já si teďka přeskočím na Rudyho.
Jinak já bych dodal teda ještě co k tobě, že dneska jenom informace pro diváky, bohužel já měl technický problémy se hrou, takže dneska máme pohled pouze takhle od Sabiho z jedné kamery, já se budu snažit to nějakým způsobem dokomentovávat, když tak pozjišťovávat nějaký zákulisní informace a tak dále, vidíš, takže já se omlouvám divákům, já jsem si myslel, že už jsme zasáhli do Q3, divil jsem se, že mi to tam ta grafika vůbec neukazovala, takže moje omluva určitě patří divákům. Tak já už tady sleduji Lifetiming, Rudy.cze není zrovna ve svém nejrychlejším kole, mezi časy, které tady vidím, tak jsou podstatně horší než z toho jeho prvního pokusu, ale myslím, že si bude najít do dalšího kola, určitě se bude pokoušet zlepšit svůj dosavadní čas, ztrácí jednu desetinku na postup do další části. Tak, ještě se podívám, paliva má dostatek, takže ještě minimálně jedno ostré kolo by měl zvládnout Rudy. Dále tam vidíme na trati Raket, Čefída, Jaguar Games ten je v outlapu, Čefída ještě v boxech, doufejme, že ještě vyjede k nějakému měřenému pokusu a pokusí se zabojovat o postup do třetí části. Já jsem sám zvědavej, kdo tady dneska to pole position, koho typuješ na pole position dneska? Předbíhám trošku, no, samozřejmě máme druhou část kvalifikace, ale... Naše obvyklá otázka, jasný kandidát je teďka v tuto chvíli Nicky, nemá tady svého největšího soupeře Tondise, který bohužel se nedostal do další části, takže u mě to bude jednoznačně Nicky, možná ještě, jestli by tam toto ještě někdo nedokázal se blízknout nějakým superčasem, že Nicky, ten patří mezi top jezdce, když se podíváme, tak v tuto chvíli Kubik Ellis, druhý nejrychlejší, na ní ztrácí 1,2 desetiny, takže to je obrovská propast a nemyslím si, že asi Nicky ho dneska někdo ještě porazí. Je to tak, Nicky je totálně suverén. Přesně tak. Tak, Nicky je za mě brutálně... Raket nevypadá... Sorry, co by... Promiň. Sorry. Dobrý, povídej. Tak, Rudy teďka projel cílem a zlepšil se na 10. místo. 1.32.858. A teď to vypadá, jako kdyby ho hra odpojila. Vidíme ho na kameře a jeho jméno je zešedivělé, což nevěstí nic dobrého. Tak pojďme se podívat na dalšího jezdce na sestupovém místě, nebo sestupovém, na nepostupujícím místě, pardon. To nováček ve startovním poli, Shadows CZT. V prvním sektoru se maličko zlepšil, ve druhém sektoru o půl vteřiny horší. No, zatím to nevypadá, že by svůj čas vylepšil, naopak. Ale počkejme si ještě na ten poslední sektor, třeba tam dokáže stáhnout tu ztrátu, kterou v tuhletu chvíli má na Rudyho. Je to do 4 desetinky, no ale už jede do boxu. Takže Shadow.cz už svůj čas nevylepší a dalším, kdo je na té nepostupové pozici, tak je Teter Rakit a toho máme teďka v té zadní části okruhu Circuit of Americas. Okruh si určitě ještě představíme v rychlosti, ale spíš se musíme věnovat tomu dění teďka na trati v závěru druhé části. Vidíme i, že i Čefída vyjel na trať, ten je tam, pokud se nepletu, hnedka za Rakitem, je to tak. Oba dva jezdci v prvních sektorech zlepšili své časy, v druhých sektorech také Rocket Čefída. Čefída se tam možná trošičku vyváží za Rocketem, což je určitě svým způsobem výhoda i nevýhoda. Přece když sledujete třeba závody motorek, tak tam jezdci se vyvážejí za sebou ve formulích. Tam většinou sledujeme to, že ty jezdci potřebují mít ty rozestupy větší, protože zase v zatáčkách může dojít ke ztrátě přítlaku a podívejte se na to Rocket, tomu to nevyšlo ten pokus, ale Čefída se na poslední chvíli dostal do té desítky a co ještě Jaguar Games, pojďme rychle na Jaguara. Tak Jaguar Games, ale nevypadá to, že by měl teďka rozjeté nějaké rychlé kolo, naopak mě tady u něj svítí, že
že to kolo je invalidated, takže Jaguar Games už se nezlepší. Takže Rudy, Shadows, CZT, Rocket a Jaguar Games bohužel jsou jezdci, kteří nepostoupí do další části kvalifikace, kde už se bude bojovat o pole position. Tak a možná, že bychom teď mohli využít té, ne řekněme pauzy, ale spíš toho dojezdu ještě druhé části kvalifikace, aby jsme si něco řekli o jednom z dalších mnoha tilkedromů, protože okruh Circuit of America navrhl Herman Tilke a řekl bych, že patří mezi ty vydařenější určitě. Určitě mezi, jak mezi jezdci, tak i mezi diváky bych řekl, že okruh v Americe patří mezi ty oblíbené, divácká místa jsou tam skvělá, uprostřed je obrovská věž, kde máte celý okruh jak na dlani. Okruh byl postaven v roce 2012, kde se vlastně tady začala jezdit Formule 1 a o rok později se tady začaly jezdit i závody MotoGP. Okruh měří 5513 metrů, má celkem 20 zatáček, což je poměrně dost a určitě ho budete znát z nějakých her, jako je třeba Forza, kde má dokonce i několik variant. Nejrychlejší kolo tady na trati drží Charles Leclerc z roku 2019. Tuším, že to bylo 1.36.169. V loňském roce, pokud se nepletu, v tom zkráceném kalendáři se tady tuším, že v Americe nejelo. Mě možná, prosím, když tak diváky na chatu potvrdí tuhletu domněnku. Takže samozřejmě zdravíme náš chat. Ano, povídej. Já si myslím, Sabi, že se nejelo v Americe, ale nechci taky nějak klamat nebo něco, diváci určitě nám poradí, budou vědět. Tak, nezapomeňte nám do chatu napsat, komu fandíte, komu držíte palce a nejenom asi do té části kvalifikace teďka, ve které jsme, v té poslední části, ale určitě i těm jezdcům, kteří teďka zrovna čekají na to, jak dopadne boj o pole position. Zhruba polovina jezdců už je na trati, v boxech zůstává jenom Chefida, Kubikely z Acura Spark a pozdravuji v lobby. Tak já se podívám na lifetiming, kdo nám první vyjel z boxu, byl to Ekovi Hrby, tak se na něj pojďme podívat. Ekovi Hrby už je v poslední části okruhu, která je poměrně náročná jak na brzdy, tak vůbec na volbu, řekněme, té závodní stopy. Někteří tady do těch zatáček, co jsou na konci, tak volí různé brzdy, různé závodní stopy, někomu prostě vyhovuje si najet hodně ze široka, někdo tam ty zatáčky zavírá poměrně dříve a samozřejmě má to vliv na ten celkový čas, takže pojďme se teďka podívat na pokus Ekovi Hrbyho a podívám se přímo z jeho kokpitu, jak vypadá okruh Circuit de Americas. Máme za sebou už první zatáčku, která je hodně do kopce, pak jedovězci z kopce, je tam pasáž několika esíček, což je druhá, třetí, čtvrtá, pátá, v podstatě šestá zatáčka. Poměrně náročná je tato pasáž, kde si musí dávat pozor, aby nevěli mimo trať, okamžitě by byl takzvaný invalidated lap. Teď jsme v té nejzadnější části okruhu, tady se to Ekovimu vůbec nepovedlo, netrefil apex zatáčky a byl tam poměrně ze široka, tady ztratil poměrně hodně času a teď následuje dlouhá rovinka, samozřejmě DRS zóna, tvrdé brzdy, další vracečka, opět Ekovi tady to netrefil optimálně, myslím si, že tohle to asi nebude pokus, který by
který by mu zajistil, řekněme, já nevím, šestou, sedmou řadu. Tak, teď už je to v poslední část. Tady si určitě pamatujete v této části, kde Max Verstappen měl jeden ze svých předjížděcích pokusů a dostal za to ještě penalizaci, že si vlastně zkrátil trať. Tuším, že tam předjížděl Kimi Räikkönena. Tak, Ekovi je v cíli, sice teďka nejrychlejší část, ale je to dáno tím, že jako první vjel na trať. Tak pojďme na další, se vidíme Niky, tam přeskočil 1.30.756, druhý Hynut 1.31.549. Tak postupně nám tam jestli budou sázet své časy. Jinak Niky 1.30.756, skvělé mezičasy, většina jezdců tam už v prvních sektorech na Nikyho ztrácí kolem 3-4 desetin. Takže vidět, že Niky tu trať má velice dobře najetou. Tak, pojďme se podívat na další jezdce, kteří ještě nemají zajeté žádné kolo. Máme například Čefídu. Tak a Čefída ten míří do boxu, tak zřejmě tam byla nějaká chybička. Vidím tady, ještě jsem si teď všimnul na poslední chvíli, že na lifetimingu má to kolo takzvaný invalidated. Tak, co Paladin? Ten je teprve teď v prvním sektoru. Takže pojďme to sledovat. Tady krásné záběry. Tady vidíte tu obrovskou formulí v těch esíčkách. Tady je nesmírně důležité optimálně nastavit přítlak, tak abyste tady měli co největší přilnavost a zase na té dlouhé rovince zase potřebujete, aby formule měla tu co největší maximální rychlost, takže musíte dělat nějaké kompromisy v nastavení vozu. Tak a Paladin v prvním sektoru 24.870, což je zhruba 4 desetinky za nejrychlejším mezičasem Nikyho, takže teď si myslím, že Paladin jede někde na úrovni třetího místa. Vidíme, co další sektor 37.199, tady je to dalších 6 desetin ztráty. Wow, tady se to trošičku Paladinovi smíklo. Což bude další ztráta pro tohoto jezdce. Před sebou poslední dvě zatáčky okruhu. A teď už jenom najezd na cílovku. Wow, tady byl Paladin mimo, podle mě. Tady, jestli budou komisaři hodně přísní, tak ještě budou mít invalidity tlap, ale nakonec na 1.32.602 na Nikyho ztratil více jak dvě vteřiny. Nebo téměř dvě vteřiny, pardon. Tak a teď ještě pozdraví v lobby, poslední zatáčka. Tam už jsou ty mezičasy rozhodně lepší. Pozdraví v lobby někde na třetím, čtvrtém místě by mohl být. Tak nakonec páté místo, těsně o jednu desetinu, nebo téměř dvě desetiny za Ekovým hrby. Tak a Niky ještě vyjíždí k dalšímu rychlému kolu. Teď vidíme, že je v outlapu. Čefída jede na svůj opravný pokus. První se mu vůbec nepovedl, takže spíš si jel pro novou sadu pneumatik. Se 5 minut, nám zbývá do konce třetí části. Minut, Ekovy hrby, Kubikelis, Michael Galko, to jsou věci, kteří jsou v boxech, v outlapu je Niky a Čefída, Acura Spark je teď na trati, pojďme se na něj podívat, kde ho máme. Vypadá to, že by Acura Spark měl rozjeté zrovna rychlé kolo, teď měl to tempo hodně pomalé, takže spíš teďka vyjíždí do toho ostrého měřeného kola. Tak, v třetím sektoru máme teďka žluté vlajky, takže víme, co se tam přesně stalo, nejspíš nějaký jezdec mimo trať.
Ta McCure Spark hodně, bych řekl, že i trošičku katoval to jedno rychlo, to SIčko, ale samozřejmě, jestli dobře vidí, kde ty limity tratě jsou, kde si třeba ten mírný kat mohou dovolit a kde už ne. A samozřejmě i ta kamera může trošičku zkreslovat rychlosti. Spark tady hodně drze. Užívá maximálním způsobem celou šířku tratě. A v obou sektorech se zlepšil. V prvním sektoru o 4 desetinky, v tom druhém o 2000. Takže vypadá to, že by mohl skočit ještě před Hinuta na druhé místo. Nájezd na cílovou rovinku, tady hlavně opatrně s plynem a je to tak. Acura Spark, a.k.a. Acura Sparková 1.31.106 a 9 desetin za Nikym na druhém místě. Tak teď jsme viděli Nikyho, jak tam projel, Acura Spark ho tam na poslední chvíli pustil. Tak a co na to Hinut? Hinut bude chtít určitě jít zpátky to své druhé místo. Teď ho máme v outlapu. Čefíra opět v boxech. Znovu se mu nepovedlo zajet žádný měřený čas. Se ještě podívat na Kubikelise, protože Hinut ten je teprve v outlapu, ještě není měřeném kole. Takže tady ho máme, Kubikelis, právě v těch esíčkách a první části okruhu, v prvním sektoru zlepšení. Sam jste tam viděli na grafice. Dále dole na grafice můžete vidět, že jestli opravdu s minimem paliva zajíždějí ty nejrychlejší časy. Každý kilogram navíc je tam znát, tak doufejme, že to Kubikelisovi vystačí do konce toho měřeného kola. Tak v druhém sektoru také zlepšení od desetinku, takže vypadá to, že atakuje někde čtvrté místo. Před pozdravy v lobby by se měl dostat, teď ještě jestli to bude i na pozdravy v lobby. Tak a Acura Spark to někde máme v třetím sektoru žlutou vlajku. Tak Kubikelis teďka najíždí na cílovou rovinku. Tak nakonec i před Hinuta se dostal, no to se na to podívejme. Takže Hinut ten bude muset teďka zabojovat, aby se vrátil zpátky na druhé místo. Už sledu live timing, Hinut v prvním sektoru 4 desetinky stáhnul, takže to už by v tuhletu chvíli bylo někde na to druhé místo a na Nikyho ztrácí jenom jednu desetinku. Ten mezi tím ten svůj čas vylepšil na 1.30.273. Tak Hinut se zlepšil i v druhém sektoru, ale opravdu minimálně o 50 tisícin. Tak Hinut má před sebou poslední zatáčku, najezd na cílovku. Hlavně tady nebýt mimo tráť. Hinut nakonec 1.31.07. Druhé místo. A o jednu desetinku, teda nakonec ještě přesněho Acura Sparka, ale na dominantního, nebo na suverénního Nikyho to nestačilo. Tam by musel ještě někde pobrat 8 desetinek, takže jediný, kdo ještě na trati a mohl by nějak zamíchat s tím pořádím, tak je Paladin, ale ten už míří do boxu, takže dámy a pánové, vítězem kvalifikace tady na okruhu Circuit de Americas se stává jezdec Varga Racing týmu Niky.
No co by, jak se dalo očekávat asi. No, Niky prostě klasicky, ale o vteřinu, o necelou vteřinu rychlejší čas, tak to je jako, to je docela nálož. To musím říct, že zase předved to, jak je suverénní. Jinak já bych určitě potom poprosil do režie, než se Caby dostaneme, než nám skončí tady ta malá pauzička a než si tady zopakujeme tu první desítku, kterou já bych teda teďka mohl klidně tady divákům zopakovat. Na první si teda dokončil Nicky, druhý Hinut, třetí Acure Spark, čtvrtý Postal, pátý Kubikelis, šestý Ekovi Herby, sedmý Pozdravuj v lobby, osmý Majko Galko, devátý Paladin a desátý místo na roštu bere Čefida na McLarenu. Jinak samozřejmě poprosím režii, aby nám tam v této mezipauze, než si piloti nastaví auta a tak dále hodil, aby nám tam Rejža hodil ještě to aktuální pořadí jezdců a pohár konstruktérů, taky k čemu jsme se na začátku díky technickým problémům nebyli schopní dostat. Takže za malou chviličku se na to podíváme, dámy a pánové. Je jo. Tak přátelé, jdeme na to. Jako první je momentálně v šampionátu VRG Niky se ziskem 369 bodů. Druhý je Tondis na Ferrari se ziskem 284 bodů. Třetí Acure Spark 160 bodů na Red Bullu. Čtvrtý je Foču ze 153 body na Alfa Romeo a páté místo patří TT Raketovi ze 110 bodama. Dále si samozřejmě pořadí už můžete prohlídnout sami a teď se ještě podíváme taky na pohár konstruktérů, který tady v Rookies vede momentálně Ferrari se ziskem 432 bodů, druhý je Mercedes 413 bodů, třetí Red Bull 256 bodů, čtvrtá Alfa Romeo 169 bodů, pátý Williams 136 bodů, šestá Alfa Tauri, sedmý Racing Point, osmý Haas, devátý Renault, desátý McLaren, takže McLaren uzavírá ten pohár konstruktérů prozatímně. Tak počkáme, jestli donastaví své vozy. Čeká nás teda mokrej závod, tak to bude báječná podívaná. Co říkáš, Caby? No, už se na to těším, podobně asi jako v té kvalifikaci, kde si na poslední chvíli ještě přezouvali na suché pneumatiky, tak víme, že uvidíme stejným způsobem napínavý závod. Já ještě k tomu pořadí, pokud jste to zachytili nebo jste stačili spočítat, tak samozřejmě Niky asi dnešním vítězstvím tady asi může pojistit už svůj titul, ale záleží ještě, jak dojede samozřejmě Tondis, ale tento bude mít dneska hodně těžké, protože se nedostal ani do té druhé části a bude startovat z chvostů startovního pole, takže se bude muset dávat velký pozor. Je tam velký souboj v pořadí týmu, těsný souboj Ferrari versus Mercedes, kde vlastně v podstatě hodně to tam v tom Mercedesu táhne Niky, nicméně ve Ferrari tam zase Tondis s Raketem sbírají hodně body, tak uvidíme, jak dopadne tady v tomto směru také zajímavý souboj mezi týmy. Je to tak, Ferrari dokázal se skupit dva piloty, kteří prostě jezdí každý závod, většinu závodů tedy, a bohužel Mercedes letos trpí na tom, že tam je stálý jezdec Niky, ale jinak se tam kolem něj ty jezdci mění celkem. Děkujeme za vaše pozdravy směrem do studia a my už si pojďme představit celý startovní rošt. S pole position tady bude startovat VRG Niky. Ve dní se ustaví také v první řadě Hinut. V druhé řadě pozor, tady Acure Spark úplně otočený do protisměru, takže zřejmě nějaký problém
hnedka na startu první zdáče, takže Equirus Park diskvalifikován z toho formation lapu a z té možnosti zahřát pneumatiky, tak to bude potom horší na startu, takže špatná zpráva pro něj. Dále tam Paladin, Čefid a Rudy mimo ten formation lap. Takže z druhé řady dále bude stát Postal Aleš, třetí řada Vikelis na Racing Pointu, vedle něj se v třetí řadě postaví Ekovy Hrby. Čtvrtá řada Pozdravuj v lobby a Majko Galko. Dále tam máme Paladina, Čefidu, to je pátá řada. V šesté řadě bude potom Rudy a vedle něj na 12. místě, nebo z 12. místa bude startovat nováček Shadows CZT. Uvidíme, jak se mu bude dneska dařit a jaký tady u nás dělá dojem i na diváky. Z 13. místa TTR Raket. Mírně netypický výsledek toho, jak dopadl dneska Raket. Jaguar Games ze 14. místa. Z 15. místa, pokud se nepletu, další nováček ve startovním poli, Ekovy Klepy. Z 16. místa Ravnolds. Když to tak vidím, ty podmínky na trati vůbec z pohledu jezdců, no, bude to zajímavý start. Ze 17. místa až Tom Dis. Z 18. místa Kříža. A poslední řada Marcel a Focus. Tak vidíte si na to, jak si Focus ještě nechává ten rozestup. Tak a my už jdeme zpátky na Mikyho. Tak teď doufám, že kamera se přepne na nějaký zajímavější pohled, než přímo z toho nosu Formule 1. Chviličku to tam budu asi muset nechat, ono se to samo pak nějak přes... Tak, teď zase to je ze zadu startovního pole, pardon. Tak. Připomínám, přestože byly nějaké updaty ve hře, tak grafika tam bude asi stále zlobit. Červená světla už se postupně rozsvítila všechna, za chviličku zasnou a bude startováno. Tak, Vergenikis, pole position. Tady to máme, nájezd do první zatáčky. Vidíme dokonce někde tam v formule vedle sebe a zatím se to snad obešlo bez nějakých karambolů. Nevidím ani, že by tam byly nějaké úlomky na trati. Pozor, někdo se nám tam roztočil, takže přece jenom tam asi... Kdo to byl? Majko Galko. Shadow CZ dostává dokonce hnedka penalizaci a na trati máme okamžitě safety car, takže jen co jsme odstartovali, tak hnedka první problém v první zatáčce, bylo to spíše až na výjezdu, takže naštěstí se tam kluci poskládali, ale zřejmě na tom výjezdu tam asi někdo dostal nějaký ten smyk, samozřejmě je to obtížné při těch podmínkách. Časové penalizace tam dostali Shadow, Pozdravuj v lobby a Rudy CZE. Hnedka se podíváme, tak teď těžko říci, jestli to je třeba nějaký jump start nebo něco takového, ale spíš to vidím na nějaký kontakt s nějakým jezdcem na trati. Takže já tady ještě vidím, že jezdec Shadow CZE, ten tam měl kontakt s Pozdravuj lobby, tak narazil do Pozdravuj v lobby, takže za to dostal 5 vteřin. Pozdravuj v lobby, ten zase trefil Rudyho, za to má 5 vteřin. A i v obráceně, Rudy trefil Pozdravuj v lobby taky 5 vteřin, takže tam ta penalizace byla navzájem, samozřejmě tyhle ty penalizace tam všechny rozdává hra, takže těžko říct, jestli tam prostě byla nějaká jezdecká chyba, ale prostě hra se někdy zkrátka dělá, co chce. Je to tak, já myslím, že to byla nějaká řetězová reakce už, tenhle ten karambol, ale zase na obranu kluků musím říct, že v těchto podmínkách, v tomto hustém dešti je to fakt náročný uřídit to auto a musím říct, že ten safety car jsem
relativně tak nějak očekával, ale zase na druhou stranu ten start dopadl ještě dobře na to, v jakých podmínkách jezdci startujou. Vyloženě tenhle typický mokrý závod, když hodně hustě sněží, není to žádná sranda, dámy a pánové. A pokračujou nám samozřejmě všichni jezdci, což je pro nás taky důležitý, že nikdo nevypadl. Tak nemáme ani nikoho v boxech, takže zřejmě se to obešlo úplně bez následků, i když nějaké ty úlomky jsem tam viděl, takže možná, že jestli asi si řekli, že nechtějí ztrácet žádný čas v boxech, a když Shadow z CZE, ten mě teďka tady na infografice skočil úplně na konec, ale teď si myslím, že dám tam hra trošičku blbne s tím lifetimingem a zase si budeme muset jedno kolo počkat, než se to srovná. Když oproti předchozím ročníkům bych řekl, že ještě Woodmastery jako zapracovali na některých věcech. Pamatuju si v minulosti, že se vlastně safety car vůbec nepoužíval. Zřejmě z těch ročníků, kdy jsme začínali, jestli si dobře pamatuju. Ještě jednou, Cabe, já jsem teďka koukal zrovna na, diváci mohli vidět ten opakovaný záznam z té nehody, tam byl roztočený Rocket King, tam bylo Ferrari vyloženě úplně napříč a piloti se tam snažili vyhejbat a přišlo mi, že tak nějak z toho vznikl ten karambol v té první zatáčce. A poprosím tě ještě jednou tu otázku. Že vlastně proti předchozím ročníkům Kurmástři zapracovali na tom safety caru, že vůbec vyjede a pak zajede zpátky. Pamatuju si, že ty první ročníky jsme vlastně ten safety car ani nepoužívali, ne? Je to tak, tam ten safety car hodně blbnul, výjížděl nesmyslně úplně. Byly tam hodně penalizací za tím safety carem, takže tam jsme vlastně nějaký ty první dva, možná tři ročníky jezdili s tím safety carem úplně jsme ho vlastně vypli, aby na tu trať vůbec nejezdil. Takže na tom zapracovali dost a musím říct, že ten safety car začal fungovat celkem dobře a samozřejmě je to důležitá součást té Formule 1. Ten safety car ve chvíli, kdy jsme ho měli prostě vyplay, tak každý jsme cítili, že tomu trošku něco chybí a odvedli s tím safety carem dobrou práci, ale musím říct, že vývojáři Codemasters by mohli na té hře odvést mnohem víc práce, co se týče pořád těchto bugů, těchto různých chyb. A mají si myslím pořád co dělat, no tentokrát nebo letos si koupilo EA, tak uvidíme, jestli ti s tím něco zmůžou, jestli ta hra vyloženě se bude zlepšovat, aby to nebylo naopak a nešlo to spíš s touhletou gameskou z kopce, ale budeme doufat, že ne teda. No já také doufám, že hra bude pokračovat tím směrem, kterým se vydala, že se z toho nestane nic takového, jako jsou jiné závodní série od EA a všichni je dobře známe. Myslím, že to tady nemusím ani vyjmenovávat, takže určitě i FIA, která vlastně Codemaster kupila tu licenci, tak si to určitě i pohlídá a nedovolí z toho udělat žádným způsobem nějakou arkádovku. Byť samozřejmě tohleto bychom mohli zařadit do té kategorie Sim Arcade. Pokud se budeme bavit vůbec o těch simulacích, tak tohleto je ještě Sim Arcade, což je taková kombinace opravdu. Ještě to není ten úplný simulátor, ještě se to dá hrát na ovladači a podobně. Opravdu zatímco ty hry typu simulátor už na ovladači těžko pojedete, že už jakoby spíš budete znevýhodněni, než že byste měli třeba nějakou výhodu, nebo byste byli na tom srovnatelně, jako kdybyste měli ten volant, což tady ve F1čkách víme, že třeba Niky jezdí stále na ovladači a ostatní, nebo většina jezdců, co vím, tak zase má ty volanty. Tak myslím si, že to určitě si FIA pohlídá, aby F1 pořád zůstala F1. A tady už si můžeme všimnout, že na infografice safety car nám zajede do boxu a závod bude restartován. Tak uvidíme na čelo startovního pole. A tady vlastně jsme ani nestihli odkomentovat, bohužel ty kamery na začátku nešetrně postaveny, takže na prvním místě vlastně na první místo se dokázal dostat Hynut před Nikyho. Já si myslím, že tady by mohli mít na Nikyho piloti šanci. Samozřejmě ten déšť furt je to,
furt je to hodně složitý i pro Nikyho, si myslím. Tak uvidíme, jestli Nikyho dokáže třeba zrovna hynout, nebo i Herby za ním postavit Aleš potrápit, ale jdeme na ten restart, Saby. Tak, teď jsme tam viděli, že Hinut si to pohlídal, nicméně dále ve startovním poli postal Aleš Ikiru Spark, tam byla nějaká chybička, teď se před ně dostává, před oba se před Ekovýho, postal Aleše, se tam snaží dostat Ikiru Spark, ale tam hodně natěsno ten souboj. Takže stále na prvním místě Hinut, Niky, Ekovi Hrby, Ekovi Krapy na čtvrtém místě, pátý Ekure Spark, šestý postal Aleš, na sedmém místě Kubikelis, teď už tedy všechno bez problémů po tom restartu ve čtvrtém kole. Na osmém místě je Chifida, devátý nováček ve startovním poli Shadow ZE, ale samozřejmě je tam ta pětivteřinová penalizace. 10. Jaguar Games, 11. Pozdravuj v lobby, Kříža, Ravenloads, Michael Galko, Focus a Tondy se teďka na 16. místě, takže ten se zatím dopředu nedokázal probojovat. 17. Rudy, 18. Marcel, 19. Paladin a TTR Rocket až na posledním 10. místě, no, tak Ferrari tady dneska moc bodů nepozbírá. Takže Mercedes určitě bude mít šanci minimálně v tom od Ferrari, nebo Ferrari dostihne, nebo se dostat ještě před něj. Ferrari má 432 bodů, Mercedes 413, takže rozdíl 19 bodů. Tak, pojďme na souboj na prvním místě. Hinut, ten už má téměř vteřinový náskok. A kluci vepředu se odpoutali od zbytku startovního pole. Ekovi na třetím místě ztrácí téměř 4 vteřiny. Mezitím Foču se dostal před Majko Galka. Já tady rychle infografiku. Kdo jak si polepšil oproti startu, tady vidíte Ekovi skvělý start, ten si polepšil o 11 míst, což je jedno z měřítek, které hra hodnotí v závěru závodu, nebo na konci závodu titulem Driver of the Day, a zase máme na trati safety car, bohužel jsem to nestihl zachytit, co se stalo, nejspíš Paladin tam měl nějaký problém, protože se nám propadnul na poslední místo. Je to a tak, je určitě to byl Paladin. Určitě to byl Paladin, ale zajímavé je, že safety car vyjel, i když tam nezůstalo to auto stát, nebo... Tak teď jsme ten safety car možná přechválili, Caby. No každopádně už opustil lobby, takže ten asi tam měl nějaké velké poškození nebo možná i nějaký problém s připojením, ale zkrátka v závodě už nám nepokračuje. Pokusíme se samozřejmě získat nějaké záběry, onboard záběry přímo z jeho vozu, co se tam stalo. Nevím, jestli samozřejmě záleží, jestli jezdci streamují, ne. Dneska těch jezdců tolik nestreamuje, takže vidíme, jestli se nám povede ty záběry získat. Samozřejmě režie toho umí hodně a musíme jenom nechat chviličku pracovat, takže doufíme, že se tam někde ty záznamy objeví nakonec a my vám je pustíme samozřejmě do vysílání. Takže chviličku strpení, přece jenom čas na to teďka máme během toho safety caru. Nám tam určitě zase jedno nebo dvě kola pojede. Já jinak, Caby, bych se ještě vrátil k tomu, jak jsi vlastně říkal, že to je ten Sim Arcade, tato hra. Tam v podstatě je hezky nasimulovaný celý ten svět, tý Formule 1, vlastně všechno, jak to chodí, se týče těch oficiálních pravidel, co se týče nějakých těch systémů na tom autě a tak dále. V podstatě jediný, co bych nepřirovnal asi k simulaci, je ten jízdní model. Což teda tam, kde by se vylepšil jízdní model a přiblížil se vlastně tomu reálnému jízdnímu modelu nebo té reálné formuli, tak by to šlo, si myslím, už nazývat, že to je vyloženě simulace, protože všechno ostatní tam funguje. Samozřejmě nějaký zahřívání gum tady jde mnohem rychlejš než u těch simulací. To, stejně tak vám ty gumy tak rychle nevychladnou, když to srovnáme potom s nějakým iRacingem nebo s nějakýma simulacema, tak tyhle věci jsou ještě tady tak nějak, řekl bych, lehce v úvozovkách oholený, ale jinak všechny ty systémy a tohle fungují na bázi simulace,
akorát ten easy model si myslím, proto to jde furt hrát na tom gamepadu, jak jsi říkal, a není potřeba k tomu ten volant, protože nějaký iRacing nebo takovýhle sim racingy si na nějakém gamepadu v podstatě nezajezdíte. Takže uvidíme, jakým směrem se budou vývojáři ubírat, ale myslím si, že se budou snažit držet někde na pomezí toho té arkády a toho sim racingu, aby to zasáhlo vlastně, aby cílovka byla široký spektrum vlastně těch uživatelů, nejenom ty sim racery a zase nejenom ty arkádoví hráči, no. Tak zatím stále hledáme nějaký záběr, který by nám odhalil to, proč je na trati safety car. Byl tam nějaký problém, tuším, že v poslední zatáčce při nájezdu na cílovku, ale zatím marně bátráme, aby jsme alespoň z toho mála, co těch jezdců, co streamují ze svého pohledu, tak abychom získali nějaké relevantní záběry. Trošičku tady vidím do režie, ale tam nejspíš někdo zalagoval, takže tam Paladin měl velké problémy asi s internetem, protože tam jezdcům doslova poskakoval na trati, takže to bylo možná ten problém, že nakonec vyjel safety car, že Paladin tam zkrátka někomu skočil asi přímo na trať, a tady už to vidíme přímo v záběru. Paladin, vidíte tam, jak tam ten vůz doslova poskakuje zleva doprava, a to nejspíš způsobilo ten safety car na trati. Tak dokonce ten křížek znamená, že vlastně ani jezdec není ve voze, pokud se nepletu. Je to tak. Určitě si myslím, že tam potom Paladin věděl, že to připojení má špatný, a myslím si, že sám spíš odstoupil, aby nějak ten závod nepokazil, aby klukům to nějak nepokazil. No a teď je otázka, kdo to tam ještě odnesl. Tak nevíme, kdo to tam ještě možná odnesl, kromě Raketa, tam nejspíš asi ještě někdo v tom byl. A mezi tím tady koukám na live timingu, že už tam v závodu nepokračuje ani Shadow.cz. Tak já zkusím Cabe zatím pozjišťovat nějaký informace takhle od kluků do boxové uličky. Tak já jsem si teďka tady později všimnul, koukám tady ještě informace, teda stará půl hodiny, Raketovi v předposlední zatáčce došel benzín, takže to byl asi taky určitě důvod toho, toho, proč se nedostal do dalších částí kvalifikace. No, škoda. No vidíte, i takovýhle chyby se u Ferrari stávají. Tak, teď už vidíme, jestli safety car zajede do boxu, takže závod bude restartován v sedmém kole. Zatím to hezky moc nezazávodili, takže takže možná tak dvě ostrá kola, jinak zbytek nám tady pomaličku odkložil safety car. Doufujeme, že už těch safety carů více nebude, aby stihli ještě navázat na přenos kategorie F1 Pro. Jak ty máš natrénován vůbec na Circuit of the Americas, když už jsme u toho? Ne, bohužel já dneska nemůžu startovat. Celý týden jsem to nějak vlastně plánoval, problém, ale... Ty máš problémy teďka i s tou hrou, veď, takže... Já mám problémy takže... s hrou a... No povídej, safety car nám končí, tak. K tomu se dostaneme ještě. Přesně tak, safety car zel do boxu a máme tam okamžitě souboje o třetí místo. Ekovi Hrby tady krásně na brzdy předjel svého kolegu, by se dalo říci, z klanu Ekovi, a to Hrbyho, takže tady se jasně ukazuje, kdo je z klanu Ekovi rychlejší, a zatím to vypadá na Klepyho, jak bychom mu mohli přezdívat. Jinak Hynut, skvělý restart závodu, už má 1,5 vteřiny na Nikyho,
Takže Hynut tomu okruh v Americe sedí a hlavně mu sedí i to nepříznivé počasí. A teď si musí dávat Ekovi Hrby pozor i na Ekyur Sparka, který je těsně za ním. A samozřejmě pokud jezdec takhle ztratí jedno místo a má hnedka za sebou dalšího, tak může trošičku znervoznět a jezdec, který tohle to samozřejmě všechno vidí, tak to bude chtít třeba nějakým způsobem využít. A podívejte se na to, Ekyur Spark se tam ze slipstreamu vyváží a možná, že se dostane před Ekoviho, ale Ekovi si to tady pohlídal na brzdách pěkně, takže Ekovi čtvrté místo teďka ještě drží před Ekyur Sparkem, ale samozřejmě v těch podmínkách. Podívejte se na to, jak to tam Ekovi mu teďka se sklouzla celá ta formule a krásně to udržel, byl to doslova drifterský kousek v jeho podání, což u formulí nevidíme často, ale Ekovi Hrby to nakonec udržel a zůstává na čtvrtém místě. Takže Ekovi Klepy už o 12 míst postoupil, takže to je určitě kandidát na Driver of the Day. Mezitím Hynut zel nejrychlejší kolo 1.52.458, což je o nějakých 22 vteřin pomalejší oproti tomu suchému okruhu. Nevíme ani, jak se bude vyvíjet počasí během závodu. Jestli třeba ještě nepřestane nějakým způsobem pršet, nebo se jestli ten déšť se nezhorší se to počasí ještě. Já si myslím, že zhoršovat by se nemělo to počasí. Já si myslím, že by se mělo lehce zmírnit ten déšť, ale určitě nepřestane pršet, co jsem tam tak byl schopný vidět podle té předpovědi na ty zastávky v boxech. Vím, že tam byly strategie na dvakrát jako modrou sadu, takže si myslím, že pršet asi nepřestane, i když může se to určitě nějakým způsobem změnit. Jirus Park stále těsně za Ekovim Hrby. Musím říct teda, že e-sportovej tým Ekovi dneska milý překvapení, jak Klepy, tak Hrby. Třetí, čtvrtá pozice pro zatím mě. Samozřejmě taky je dobrý, že jsme ten safety car měli, že se nám piloti nestačili rozjet a máme tady furt na co koukat. Na chvostu poleďka se tam pere Mike Teď musím skočit do řeči. Ekyur Spark tady krásně předjel Ekovi Hrbyho. Tentokrát si, no tak nakonec ne, nepovedlo se to. Ekovi si zase vrátil zpátky, ale tentokrát po té dlouhé rovince tam Ekovi Hrby zaujmul tu obranou stopu a vypadalo to, že ho Ekyur Spark předjede krásně z nějšku, ale kluci tam jeli vedle sebe a Ekovi Hrby to nakonec ubránil, takže Ekyur Spark zatím marně o to, aby se dostal dopředu. Mezitím Nicky zer nejrychlejší čas a začíná maličko stahovat Hynuta. No a samozřejmě tak, jak tam Ekovi bojuje, tak se tam přitahuje pomaličku postal Aleš a teďka vidím, že dokonce Ekovi Klepy se propadl na čtvrté místo, takže tam byla asi nejspíš nějaká chybička a Ekovi vypadá to, že ztrácí další místo, takže Ekovi Klepy teďka během dvou zatáček ztratil dvě místa, dostal se před něj Hrby i Ekyur Spark a samozřejmě všechno to sleduje postal Aleš z Alfa Tauri a ten se bude chtít také dostat dopředu a ještě tam přijíždí Čefína, takže tady máme vláček od třetího do sedmého místa. Máme virtuální safety car na trati. Takže teď nám jestli budou muset zase zpomalit. Držet si takzvanou deltu, samozřejmě musí si udržet přesně ten čas, ve kterém jeli, nesmí se přiblížit k pilotovi před ním. Tak, teď nevím přesně, co se tam stalo, tam měl asi problém Rudy.cze, tuším. Jaguar Games, podle mě, Caby, Jaguar Games, si myslím, že tam měl problém. Tak nejspíš oba jezdci. Rudy s Jaguarem tam měli nějaký problém, že Jaguar Games ten už nám v závodě nepokračuje. Tak
uvidíme, co se tam u něj stalo. Zkusíme samozřejmě zase najít, vydolovat ten onboard záběr. Jaguar Games naštěstí streamoval, takže uvidíme, jestli se nám podaří získat nějaký záběr. Takže virtuální safety car nám skončil právě, jestli se navrátili do toho závodního tempa. No Tondis na devátém místě, Caby, Tondis se prokousává, už je na bodech teda. Tak to jsem si ani nestihnul všimnout, teď jsem spíš sledoval ten restart z toho startovního pole kolem 6. 7. místa. I Niky si to teďka trošičku více pohlídal a Hynut mu tolik neujel, ono samozřejmě při tom virtuálním safety caru ta rychlost je vyšší a jestli si tam musí hodně dávat pozor na, jak se říká, pozitivní. A Tondis teda na 9. místě, no, tak vrací se zpátky do závodu. Nebo vrací. Ou, pozor, teď posta, Aleš vůbec nezvládnul ten brzdný manévr do té vracečky na dlouhou rovinku a ulomil si přední část křídla, minimálně tu bočnici. Otázka, jestli tam Čefida nešel moc brzo zase na brzdy, ale samozřejmě, jak se říká, co neubrzdíš, to neukecáš. Takže pusta Aleš, ten asi bude muset zajet do boxu, protože samozřejmě za těchto podmínek ještě mít zhoršenou odvladatelnost vozu díky tomu, že ztratíte tu přilnavost, tak myslím si, že postala, až zajde do boxu. Podívejte se na to, jak se tam na něj tlačí vůz Racing Pointu, Kubikelis, ale i Tondis. No a postal Aleš už jede do boxu a dostává se před něj tady Tondis, který předjel Kubikelise. Takže změna v pořadí, postal Aleš míří do boxu, potom co udělal chybičku a narazil zezadu do Čefiry, ten naštěstí to přežil bez úhony. Hynut stále stěrý Niky, třetí Ekovy hrby, Acura Spark, Ekovy na 5. místě a začíná se nám tam propadat a dostal se teďka před něj Čefída. No a Ekovy se propadá, tam byla asi nějaká chybička tady tohoto jezdce. Máme žlutou vlajku. Máme žlutou vlajku v prvním a druhém sektoru a Ekovy se propadnul až na 13. místo, takže tam musela být nějaká jezdecká chyba. Má tam ulomenou bočnici křídla a ještě navíc dostal 3 vteřinovou penalizaci za multiple warnings, takže jinak dostáváme tady zprávu z režie, že nejspíš Jaguar Games se úplně odpojil ze hry, asi taky nějaké technické problémy s připojením. Takže 3 jezdci už jsou mimo závod, je to Jaguar Games, Shadow.cz a Paladin. No a Cavi, podívej se na to, Tondis už na 6. pozici, zisk 11 pozic, stejně tak výborný prozatímní výsledek pro Křížu a Focuse, který jsou na 9. a 10. místě. Se ziskem Focus získal 10 pozic, takže Tondis normálně regulérně chce jít na bednu a jde si proto teda ve velkém stylu. A já také po očku jsem sledoval VRG Nikyho, který ne a ne, se nějakým výrazným způsobem přiblížit k Hynutovi. Hynut má neskutečný tempo na té vodě, musím říct. A VRG Niky je možný, že se nesnaží zaútočit takhle brzo. Že si to prostě schovává na nějaký pozdější úsek toho závodu. Ale ne a ne se dostat na nějaký pod půl vteřinu se tam Niky není schopný dostat k tomu Hynutovi. To znamená, že Hynut na té vodě svým způsobem to zvládá velmi dobře dneska. Víme, jestli vodu taky mohl trénovat, samozřejmě piloti trénujou jak sucho, tak taky mokrý závody, připravujou se na jakýkoliv podmínky.
Tak, my musíme Tondusovi dopřát jeho chvíli slávy, protože to, co tady zatím předvádí na Circuit of the Americas, tak mu musíme dát prostor. Teď tedy šesté místo je těsně za Cheffidou a myslím si, že teď na té dlouhé rovince jenom z toho slipstreamu by se mohl dostat před něj, i když Cheffida tam měl dobrý výjezd a je tam téměř půl vteřina mezi jezdci a vypadá to, že Tondy se nedokáže přitáhnout. Teďka můžete sledovat přímo záběry takzvaně ze streamu, to znamená i s jeho komentářem, i s tím, co vidí jezdec vlastně na obrazovce, jak si hraje vlastně s nastavením DRS nebo ERS. A přesná data vlastně z té telemetrie, to znamená brzdy, plyn, opravdu ta technická práce, kde musí jezdec pracovat velice opatrně, tady ty vjezdy ze všech těch zatáček dneska za těchto podmínek jsou hodně těžké, no a tady už vidíme, že Tondy se těsně za Cheffidou, možná, že teďka to zkusí nabrzy do první zatáčky a pouští to tam a Tondy se už se dostává na páté místo, teď už jenom nepokazí ten výjezd a Tondy si to teďka pohlídal, takže Tondy už na pátém místě o 12 míst a myslím si, že určitě teďka další kandidát na Driver of the Day po tom, co Ekovi Klepy udělal chybičku a propadnul se vlastně, měli jsme ho už na třetím místě a teď ho máme až na 13. místě, takže Ekovi Klepy si bohužel dneska svůj smůlu. Teď si myslím, že si mají určitě i plné ruce práce s tím, jakou zvolit strategii na zbytek závodu. Samozřejmě za těchto podmínek jestli nemusí jít do boxu na nějakou povinnou výměnu, takže je to jenom o tom, jak dokážu jestli hospodařit s těmi pneumatikami a pokud si dobře pamatuji, tak tuším, že to byl minulý závod v Monzu právě, kde vlastně si minimálně na těch prvních místech také snad nejeli vůbec do boxu. A tuším, že to byl právě Hinot, který vlastně ten v Japonsku vyhrál a právě nebyl vůbec v boxech. Takže vypadá to, že pozor, Hinot se nám propadnul na druhé místo. Ne, tak to byla asi jenom infografika, nám tam na chviličku zablbnula, protože Nicky zajel do boxu, teď ho tady máme přímo práce mechaniků. Teď to teda na chviličku přeskočilo, vůz tam byl v boxech a najednou bliknul, jak už je úplně mimo to boxové stání, takže Hinot na prvním místě, druhý je tady teď Kürspark, třetí Ekovi a před sebou Tondise, no tak to se na to podívejme. A jestli tam Mercedes nepoužívá nějaký teleport, Caby. Když jsem to teď viděl, možná Nicky je celou sezonu takhle rychlej, že tak jak v reálném světě vyvinuli ten dust, tak tady možná v tom virtuálním světě mají nějaký teleport, když jsem viděl, jak tam Nicky odlít od těch mechaniků. No a podívej se na to, Nicky se tam teďka podle mě trošičku zaseknul minimálně. Tak podívejte se na to, Tondy zřání. Využil toho, jak se tam Nicky zaseknul za Ekovým a předjíždí Nickyho. Tohle to bylo ještě zajímavý souboj. Ten souboj pokračuje, přesně tak. No, tak Tondy to teďka udělal skvěle v té předchozí zatáčce, kdy Nicky nechtěl předjíždět Ekovi Hrbyho. A pozor, teď jsme tam měli takový trošičku power slide a podívejte se na to zvnějšku tady, jak si hodně najíždí Tondis. Ale Tondis chce ještě před Hrbyho rovnou, Tondis má neskutečný tempo, musíme říct. Já cítím rivalitu mezi Tondisem a Nickym, i takhle mimo ty závody, hodně s nima komunikuju a cítím to tam, že ty kluci se respektují, ale zároveň si fakt jdou po krku. A myslím si, že se nám tady schyluje na velmi zajímavý příběh mezi Tondisem a Nickym do budoucna v TTRku.
příští sezónu plánujeme oba kluky posunout do proček, tak uvidíme, jak to bude vypadat v té královské kategorii. No, podívejte se na to, Tondis teďka ze Slipstreamu útočí na Ekoviho a dostává se před něj, Hinut tam vyjíždí z boxu a podívejte se na to, Nicky vlastně skvělou zastávkou se dostává před Hinuta, takže dějou se to věci tady teďka na okruhu Circuit of Americas. Na prvním místě teda teďka Acura Spark, ale ten asi pojede ještě do boxu a vůbec nevíme to Tondis, jestli třeba ještě ten nepojede taky do boxu nebo nepojede vůbec, no, otázky, na které zatím neznáme odpověď. No bude muset, určitě bude muset, nedá se to odjet celý závod na těch mokrých gumách, takže já si myslím, že Tondis bude muset do boxu, uvidíme. Teda je to můj názor, ale že bude muset do boxu. V Japonsku Hinut v boxech nebyl, v Japonsku Hinut v boxech ani nebyl, takže... Zvládl to odjet celý na těch gumách, to by mě zajímalo, jaký opotřebení tam potom měl. Ale je možný, že Tondis volí tuhle strategii. Já jsem tam totiž, pokud jsem dobře zahlíd na začátku, na tu predikovanou strategii, Tak pozor, teď tam měl Ekovi trošičku problémy při brždění a ulomil si tam přední část křídla, takže ztratil mezi tím dvě místa, dostal se před něj jak Nicky, tak Hinut. No, tak to jsou špatné zprávy pro Ekovi Hrbyho, škoda pro něj teďka. Samozřejmě ztráta míst, to je jedna věc, ale ještě takhle z toho vít s poničeným vozem, tak to jsou nepříjemné zprávy. Mezitím Rudy zajel nejrychlejší kolo závodu, ale máme ho na 17. místě až. No ale Hinut mě překvapuje, jaký Hinut má tempo. Jsem zvědavý, jestli se bude schopný dotáhnout na Nickyho a ještě si nějak vzít zpátky tu pozici, a Tondis teďka na prvním místě, tam Acura Spark odjel do boxu, takže Tondis, přátelé, 17. místa momentálně vede to startovní pole, no tak to klobouček před tímhle mladičkým závodníkem, extrémně talentovaným, jak vidíme. Tak a teď vidíme to srovnání toho Tondisy vlastně na úplně mokrých pneumatikách, zatímco Nicky, ten má pro změnu intermediate pneumatiky, takže otázka samozřejmě, kde je ta výhoda teďka. To počasí je takové, že na trati prší poměrně dost. No zajímavé, teďka úplně... Ta stopa je celkem vyježděná, takže je možný, že ty interka by tam mohly začít fungovat líp v té závěrečné fázi toho závodu, ale je dost možný, že Tondis momentálně na těch modrých pneumatikách prostě má tu rychlost lepší a to tempo lepší, no. Tak teď vidíme pohled přímo od Hinuta, jak tam před sebou má Nickyho s Tondisem. Zatím bych neřekl, že spolu bojují, ale spíš Nicky čeká na nějakou tu příležitost, na nějakou chybičku, kterou by tam vyrobil Tondis. Tak a Tondis míří do boxu, takže Tondis jede do boxu pro nové pneumatiky a zřejmě bude na tu intermediate směs, takže Nicky se dostává na první místo v 18. závodě a těsně za ním je samozřejmě Hinut. Tam jste mohli vidět i krásnou práci mechaniků v boxech. Tuším, že to tam režie zkoušela přepínat ten pohled. Tak a Tondis se vrátil po zastávce v boxech na 4. místě a má před sebou Acura Sparka necelých 5 vteřin. Máme do konce závodu 10 kol. Jsou samozřejmě další zastávky v boxech. Teď je na zastávce postál Aleš, který se propadl teď v tu chvíli už na 14. místo. Zřejmě se před něj dostane ještě Majku Galko. A Arnold, ten už asi ne, takže postál Aleš teďka na 15. místě.
No ale pojďme sledovat souboj na prvním místě mezi Nikym a Hynutem. Nicky samozřejmě dělá všechno pro to, aby si pojistil nebo zajistil ty já tady rychle se podívám na to aktuální pořadí. V tuto chvíli Nicky má náskok 85 bodů, takže bude záležet samozřejmě, kde skončí Tondis. Tondis samozřejmě nějakou teoretickou šanci má na to, aby ještě získal titul, ale to by minimálně Nicky dneska nesměl dojet a Tondis by musel ještě všechny závody do sezóny vyhrávat, takže což by bylo dosti netypické pro Nickyho, protože ten zatím dokázal bodovat ve všech závodech. Vypadá to, že Nicky bezpečně na tom prvním místě. Hynut se zatím nedokázal nějak víc přiblížit. Zřejmě ty podmínky na trati, kdy už jestli mohli nazout ty interimní pneumatiky, tak tam už to Nickymu sedí daleko lépe, než to úplně mokré počasí na začátku, kde zase dominoval Hynut. Takže tady se nám karta trošičku otáčí ve prospěch Nickyho. Je to tak, máš pravdu, Caby. Myslím si, že Nickymu ty podmínky teďka sedí mnohem líp. Čím víc to schne v úvozovkách, tak Nicky dokáže být rychlejší. Hynutovi vyloženě seděly ty ostrý, mokrý podmínky na těch modrých gumách, kdy hodně pršelo. Škoda, že Haas tam nezvládl lépe tu zastávku v boxech, že tam Nickymu ten undercut vyšel na Hynuta. Ale uvidíme, ještě třeba nám Hynut něco ukáže a vytáhne nějaký eso z rukávu. Tak, teď můžeme sledovat souboj na 10., 11., 12. místě, kde se nám síly 3 jezdci, TT Rocket se tam teďka snaží bojovat s Ekovým. Bohužel Ekovy klepy, jak měl dobrý ten úvod závodu, tak v té prostřední části se nám propadnul po chybě v SIčkách. Teďka tam bojuje s Raketem, který je teďka na 11. místě. A Raket se chce samozřejmě také dostat dopředu, vybojovat nějaké body pro Ferrari a zvýšit tak náskok v poháru konstruktérů. Ferrari má teďka 432 bodů, pardon. Mercedes ztrácí 19 bodů, má 413. A za Mercedes dneska jediné body získá Nicky a za Ferrari tady samozřejmě Tondis s Raketem. Já jsem zvědavý na Tondise, jestli ještě dokáže Akir s Parkovou stáhnout a předjet a dostat se tak na bednu, to by byl neskutečný výsledek pro Tondise. Ztrácí tam 1,2 vteřiny. Určitě se na ten souboj podíváme, já tady spíš budu sledovat právě Raketa, který se pomaličku přibližuje opět k Marcelovi. A naopak Epi teď maličko ztratil na Raketa. Tak, pojďme se podívat přímo z pohledu Raketa z útropy jeho Ferrari. Samozřejmě musíme mít v patrnost i to, že jezdci mají nějaké časové penalizace a zrovna tady tato trojice, čtveřice, Marcel, Rocket, Klepy, Vloby, všichni mají po třech vteřinách, takže to jsou přímé souboje na trati. Ne, že by někdo třeba tři vteřiny měl ještě náskoku navíc, ale kluci tady bojí mezi sebou. Tam měl Raket trošičku problémy, se mi zdálo, ale i Marcel tam bojuje se svým Racing Pointem. A Raket ten si zase musí dát pozor na Ekovi Klepyho, který se zase přiblížil k Raketovi, takže ty chybičky, které nám Rocket vyrobil, tak toho Ekovi Klepy využívá, hned se na něj přitáhnul.
Tak a pozor, teďka Ekovi, 3-vteřinová penalizace, takže ten už má 6 vteřin, takže pokud někoho předjede před sebou, tak ještě ty 3 vteřiny bude muset najet. No. To je velká škoda pro něj. A tak dobře to měl dneska rozjeté. Se mi zdálo, jako kdyby tam raket měl menší problémy v těch síčkách. To tam trošičku, jak se říká, pochytával. Čas okruhu je strašně těžká v tomto počasí trefit optimálně tu rychlost a apexy. Pojďme se podívat už teďka na Tondise, který tam zaútočil na Ekyru Sparka a dostal se už na třetí místo, takže Tondis ze 17. místa už ho máme na bedně. Omlouváme se divákům, že jsme ten souboj nezachytili včas, ale Tondis je tedy na třetím místě, klobouček dolů, jak si říkal. Neskutečná práce od něj. Neskutečná práce v těchto podmínkách ze 17. místa se propracovat až na bednu. To všechno svědčí o jeho rychlosti a o jeho připravenosti. Tak, teď mám pocit, jako kdybychom zvukově ztratili Ledoga, tak... Tak jenom, prosím, ještě režii, ztratili jsme asi Ledoga, je to tak? Tak... jsme v 22. kole z celkových 28. Na prvním místě Nicky, druhý Hinut, třetí je Tondis, na čtvrtém místě Ekyru Spark, ten má dokonce 3 vteřinovou penalizaci ještě navíc, ale asi to bude dostatečný náskok, tam má na Ekovýho téměř 15 vteřin. Na šestém místě je potom Čefída, sedmý Kříža, na osmém místě jede Focus, kterého určitě sleduje jeho nejvěrnější faninka, paní Focusová. Zdravíme do chatu. Na devátém místě je Kubikelis. A pozor, tam na dalších místech se tam tvrdě bojuje. Rocket s Ekovým, Klepy tady, pozor, teďka Marcelův Racing Point úplně v levé části okruhu. Tohle to asi nedopadne dobře. Aby jsme neviděli ještě safety car v závěru závodu, Caby. To by všechno zdramatizovalo. Tak už to vypadalo doslova na takový sandwich, který tam vytvořil Marcel s Rocketem a do něj Ekovy Klepy. Ale nakonec Marcel ztratil 2 místa teďka během chviličky, dostal se před něj tady Rocket a pozor, zase Ekovy Klepy zase pouští zpátky Marcela. Tak co se to tam děje ve středu startovního pole? Ekovy Klepy teď zase pustil místo ještě pozdravuj v lobby, Majko Galka. No, tak já už tomu nerozumím. No, Ekovy... na 14. místě. Asi zjel do boxu. Já, tak je to tady. Ekovy Klepy v boxech, dokonce s poničeným předním křídlem a to si nenechal ani opravit. A jenom měl pro novou sadu pneumatik. No, zajímavá strategie. A mohla pochybit hra, tam to máš nastavený na automatickou jako opravu toho předního křídla. Někdy se může stát, že to pochybí. No, tam je potřeba to přepnout na to, aby to křídlo opravili, když tam zajedeš. Obrovská škoda teďka pro Klepyho. Tak nezdálo se mi, že by tam asi došlo ke kolizi, ale samozřejmě ty televizní záběry dost klamou, takže nejspíš v tom sandwichi opravdu Klepy přišel k nějaké újmě a reagoval na to tím, že zajel hnedka do boxu.
Jinak Nicky už na prvním místě má náskok téměř 3 vteřin. Ale Hynut to má Nickyho stále před sebou. Samozřejmě může se stát cokoliv, ještě nějaká jezdecká chybička. Samozřejmě za těchto podmínek je možné všechno. Rudy teď dostal 3 vteřinovou penalizaci. Celkem už má 6 vteřin k výslednému času. A musí bát, protože za ním na 16. místě Ravnoloc má dokonce 9 vteřin. No tak pojďme na souboje na trati, kde Majko Galko je za Marcelem. Ten nejtěsnější souboj teď na trati. Onboard záběr přímo z kamery umístěné na voze Majko Galka. Teď Eko vyklepí ještě další 5 vteřinová penalizace pro něj. No tak Eko vyklepí si při svém debutu tady na TTR Fitna Rookies se opravdu vybírá svoji porci smůly a přitom v tom úvodu toho závodu vypadalo velice nadějně. Už jsme mu tady pomalu přišknuli titul Driver of the Day, ale nakonec to vypadá, že mu ho vezme jezdec Tondis. Ale myslím si, že výborná zkušenost pro Klepio, jestli tam byl schopný několik kol pohybovat na té špici. A určitě se můžeme těšit na jeho výkony, jsem na to sám zvědavej. Tak přece jenom jsme teďka v závěru sezóny, máme dokonce v podstatě, když počítáme ještě ten dnešní závod, tak 4 závody. Takže určitě skvělý předpoklad pro nějakou tu další sezónu, pokud s nami samozřejmě Klepy zůstane. Aby ještě do toho skočím, právě se můžeme dívat na replay z nehody z 9. kola Jaguar Games, který ne, že se nakonec odpojil nebo nějaký disconnect, ale nejspíš tady měl nějaký karambol. Vidíme, že ten dash byl v tom 9. kole fakt silnej a je to tady nezvlád řízení. Ups. A je to v prdeli. A slyšeli jsme i komentář od Jaguara, všichni jsme viděli, kde to bylo, kam to poslal. Tak, myslím si, že snad nemusím ani vypípávat, tohle to ještě nemáme vychytané, tak jako to umí F1. Myslím si, že to k tomu 100% patří, ale myslím si, že to k tomu 100% patří. Určitě. Bylo zajímavé, jak si tam vlastně Jaguar Games jako tak jako hodně zkracoval na vnitřek. Mně to přišlo, jako kdyby na chviličku zapomněl, že řídí vůbec formuly a že si to jako strádoval přes trávu. A pak si najednou to uvědomil a zase jako to strhnul doleva, ale už se dostal do smyku a naprosto nevladatelný vůz potom poslal do zdi. Tak opravdu ten nejtěsnější souboj na trati teďka mezi Majkem Galkem a Marcelem a pak ještě Raket a Kubikelis. Pojďme se na to podívat, jestli Raket se ještě dokáže dostat dopředu na 9. místo a připsat další body pro konstruktérů. Jak už jsem říkal dnes několikrát, tady Rady má 432 bodů, Mercedes 413. Wow, teďka Raket hodně mimo tráť. A navíc se dobře dívám, tak už tam má asi nějakou dobu 3 vteřinovou penalizaci, takže i kdyby Kubikely se předjel, tak ještě bude muset najít další 3 vteřiny. A to nevím, jestli bude ještě v jeho silách. Samozřejmě 2,5 kola do konce, potom je 3 kola do konce závodu. Jak obrovská pochvala teda za mě pro kluky, co nemají žádnou penaltu, protože v tom prvním sektoru vlastně v těch rychlejch zatáčkách, tam v korv teďka vidíme, kudy projíždí přímo Raket, tak tam to nekatnout korv za tohodle počasí, to taky chce už nějaký a trošku mít to načtený, naježděný.
Čili to je velmi těžká pasáž, za mě i na suchu teda. Musí se to projet fakt hodně krát, aby zjistil, jakou stopu tam jet, jakou rychlostí. A na té vodě, já když jsem tu trať zkoušel na vodě, tak teda obrovsky těžká pasáž. O 11. místo tady teď bojuje Majko Galko. Pozor, teď jste viděli, jak Majko Galko tím, že nesestřelil, má pět úplně mimo tu závodní stopu a teďka se ho pokouší předjet zvnějšku a povedlo se mu to. No, tak v jednu chvíli tam málem bouračka a nakonec tam měl skvělý výjezd z té zatáčky a doslova se tam krásně obkroužil zvnějšku Marcela. Ale Tondis neskutečným způsobem, co by stahuje Hinuta, který má penaltu 3 vteřiny, Tondis ztrácí 4,8 desetin vteřiny, takže tam je možný, kdyby ještě se mu povedlo stáhnout tu vteřinku a půl, že by se mohl dostat na druhý místo, ale to si nemyslím, že se mu může povést za to jedno kolo. Ale teda naposledy jsem na Tondisovo čas koukal a ztrácel nějakých 8 vteřin na Hinuta a rázem během pár kol z toho jsou 4 vteřiny a myslím, že se mu to daří furt stahovat. Takže je možný, že Tondy se nám ještě zabojuje a posune se na tu druhou příčku za Nikyho. Tak myslím, že tady Tondy spíše neskutečný příběh tady na okruhu Circuit of the Americas. A jenom můžeme tak jako přemýšlet, typovat si, jak by to vůbec dopadlo, kdyby Tondy neudělal chybičku nebo hra ho nějakým způsobem nepotrestala. Zinvalidovala mu to kolo z té první části kvalifikace. Podívejte se na to, Tondis, nejrychlejší kolo v závodu 1.45.919. Já se teďka podívám na live timing, tak nejrychlejší kolo Nikyho 1.47 a Hinut 1.46.9, takže Tondis teďka je vlastně minimálně o vteřinu na kolo rychlejší než Hinut a Niky, takže myslím si, že tady ta šance ještě určitě visí ve vzduchu. Takže budeme to sledovat, teď jsou to 4 vteřiny. No Tondis na to teďka tlačí, ale nesmyslným způsobem, aby tam ještě nevznikla nějaká chybička. Rád bych klidně si poslech i z jeho kokpitu, co nám Tondis tam říká, jestli něco říká, to by mě docela zajímalo přímo z jeho pohledu, z jeho kamery, z jeho streamu, jak to vypadá u Tondise teďka. Tak a myslím si, že to budeme mít za malou chvilku nabídne, je to tady. Máme ho tam. Tak pojď Tondisi, pojď. Půl vteřiny, to dáš. No půl vteřiny, to je neskutečný, jak on rychle to stahuje, ten Tonda. Šikovnej to chlapec náš tady. Si mu ten okruh vyloženě sedí teda. Jsem zvědavý, až se ho zeptám po závodě. No on tam je, Cabi už. Je to potřeba vteřinama. Já doufám, že tam Tondis něco ještě prohodí taky. Vypadalo to, že tam něco říká, ale teď se naplno soustředí. Si myslím, že až projede cílovkou, tak bude určitě nějaký pokřik vítězný. Sledujeme to. Gratulace Nikymu a pojďme si poslechnout Tondise. O desetinu to vyšlo, ty vole, to místo. Až kvůli. No, výborný. Tohle to byly skvělé záběry. Jaké mají režii, měli jsme tady neskutečnou možnost se podívat přímo z kokpitu a ty první dojmy Tondise, kdy vlastně ta jeho radost toho, že to nakonec dál o jednu desetinku, nebo přesněji o 153 tisícin, takže klobouček dolů a určitě tady za chvíličku bude infografika Tondis Driver of Day. Další pořadí na čtvrtém místě Acure Spark, pátý Ekovy hrby. Čefíra, ten teďka dojíždí do cíle, ale má 6-vteřinovou penalizaci, takže se nám propadne, dostal se před něj teďka Kříža. Na 8. místě dojíždí Focus. 9. Bikelis, nakonec TT Rocket na 10. místě, 11. místo Majko Galko, 12. Marcel, pak je tam pozdravuj v Roby Rudy
A poslední místo tuším, že... Tak, tady to máme i na infografice potvrzené. Driver of the Day zaslouženě Tondy. Myslím si, že kdyby se dneska rozdávali i poháry za Driver of the Day, tak dlouho jsem neviděl takhle jednoznačný výkon, že by si to jezdec zasloužil ten titul Driver of the Day. No a tady už samozřejmě radost Veho z prvního místa. Tondis a na třetím místě nakonec Hynut, přestože to měl skvěle rozjeté v úvodu závodu za těch těžkých a mokrých podmínek, tak se nakonec té druhé části Niky vrátil zpátky do závodu. No tak kdo by to čekal, že Tondis ze 17. místa nakonec bude na druhém, tady vpravo, nebo vpravo v té pravé části můžete vidět grid, to je to místo, ze kterého jezdec startoval, skvělým způsobem i kříž a podívejte se na to, z 17. místa na 6. Focus z 20. místa na 8. Tady si myslím, že jsme trošičku opomenuli další skvělý výkon tady dalšího jezdce ve startním poli, klobouček dolů také před ním. Samozřejmě byly tady nějaké ztráty, závod nám nedokončili Paladin, Shadows, Jaguar Games a Postal Aleš. Takže jo, tak, kategorie taky ruky obrovská. Kategorie ruky z toho nabídla strašně moc. Já se musím už rychle odpojit a připojit se do lobby kategorie pro, abychom tam mohli i co nejdříve odstartovat další část dnešního večera. No, Sabi, my ti děkujeme. Sabi, my ti děkujeme. Určitě se měj, ať to funguje v pročku. A dámy a pánové, no já bych se s váma rád rozloušil z dnešního 19. podniku GP USA v rámci TTR F1 Rookies 2020. Neskutečně.